Tak já vás tady vítám na takové už večerní přednášce. Přednášce o tom, jak krásně přijít o peníze, přitom když člověk podepisuje transakce, a to, jak se většinou a obvykle člověk chová, to znamená, že je podepíše na slepo. Byl jste někdo na CryptoBytu v Liberci? A na týhle stý? Ne, dobře. Tak, jsem to nějak tak jako podobně přednášel. Něco trošku o mně. Já jsem dobu pracoval v bankovnictví, v tradičních financích. Po mně jakoby další dobu, tak už taky nějaký jako pátek řeším tady věci okolo krypta, ty kryptoscény, která tady v Čechách je. Věci řeším a la stablecoin korunový, decentralizovaný bankovnictví, nějaký vývojářský meetupy, specializovaný, takový jako hodně deep tech, decentralizovanou vědu a pak i nějaký jakoby neziskový záležitosti. Tak a co se týká toho podepisování, tak schválně bych se tady zeptal, kolik z vás používá Trezor? 40% asi. Kolik Ledger? Taky tak zhruba. Keystone. Dobře, papírovou peněženku. Jo. Skovo, nebo nějakou takovou kovovou peněženku. Tak, asi možná, dobře. Něco jiného? Výborně. Social recovery peněženky. Taky třeba, i když to není jako hardwareový. Dobře, takže takhle zhruba jakoby máme představu. Já se budu tady bavit o těch hardwareových jakoby vztahu až k ním, to znamená v takovém tom setupu už jakoby bezpečnějším, to znamená chci interagovat s něčím, s nějakou aplikací, nebo jak se říká moderně, dapkou. Mám tam softwarovou peněženku a zatím vlastně navázanou hardwareovou. Takže ve finále to jakoby konfirmuju tou hardwareovou. Když bychom si to představili, tak máme uživatele, nebo tedy uživatelku, která má nějaký záměr udělat nějakou transakci. Ta uživatelka vlastně funguje, nebo používá nějakou aplikaci a interaguje s peněženkou pro vykonání toho záměru. Takže tady máme příklad Trezoru, kdy vlastně chce něco udělat a potvrzuje to tím svým podpisem, že zmačkne to OK na té hardwareovce. Ano, já chci tu transakci skutečně udělat. Dřív byl jeden hezký terminus technicus, nevím, možná, kdo ho ještě zná, jo, Vizivik, tak já bych ho tady parafrázoval na ty transakce a můžeme říct, že what you sign is what you get. To, co podepíšeš, tak to prostě, to se stane. Jo? A tam se usmívá, že asi zná, co Vizivik znamenalo v těch devadesátkách. A když bych to jako přeložil, tak dal do nějaký právní činy, tak se dá říct, že podpisem, na té hardwareovce, ty transakce tak uživatel výslovně potvrzuje a souhlasí s tím, že rozumí tomu, co podepisuje. Jo, tak si to ukážeme. Jo? Tím podpisem potvrzuje, že rozumím. Když se kouknete na to, co se často děje, jo, tak jako, já nevím, jestli rozumíte tady tomu, co vlastně podepisuje. Toto je dost častý, pokud děláte nějaký swapy, ať už na NSPu a tak dále. Jo? Netýká se to tolik jako čistě transakcí, že někomu pošlete pár coinů nějakých, ale typicky pro jako další interakce se smart kontraktama, tak pak podepisujete takovýhle čísla. Když bychom to jako rozebrali, co se děje na pozadí, tak máme teda uživatele s tím záměrem, ten jde na nějakou stránku té aplikace, no a tady v tom případě třeba na Uniswap, na decentralizovanou směnárnu, což běží na nějaký webový doméně, tam běží nějaká aplikace, její vlastně takzvaný frontend, to znamená nějaký kód, který se vykonává, že u toho uživatele,
ten uživatel má nějaký rozhraní pro podepisování ve světě toho Ether a je to MetaMask často, nebo nějaká jiná takováhle voleta ve světě jako dalších chainů, tak jsou to že, jakoby jiný tyhle ty rozšíření, které to umožňují. A to je navázané potom na, na tu hardwareovou peněženku, kde se dělá to potvrzení podpisem. Když se potvrdí, tak ono to vlastně dá na blockchain, kde jsou chytrý smlouvy, jak se tomu říká, smart contracts. A tady všude probíhá vlastně interakce toho, aby ten záměr té uživatelky byl naplněný. Tak, otázka je, jestli těmhle s tím dílčím částem se dá věřit. Jestli tam náhodou nedochází k něčemu, co by mohlo udělat nějaký podvrh nebo prostě nějakému útoku. Jo, bezpečnostnímu. A ne překvapivě, tak ano, dochází. Toto jsou různý typy útoků. Když prostě jsme zanalyzovali, co se jakoby dělo a pořád děje vlastně ve světě a jak se jakoby útočí na uživatele kryptoměn, tak všechny tyhle ty různý věci tak historicky byly jakoby použitý na to, aby lidi přišli o svoje aktiva. Já asi tady nebudu jmenovat pro zjednodušení, to je asi na nějakou techničnější přednášku, ale prostě je to tak seřazený, že tohle to jsou všechny možný, co se vážou jenom k doméně, jo? Že vás oblafnou o to, že vlastně jdete někam jinam, než kam jste si mysleli. Tohle to jsou všechny možný, který vlastně pozměnějí nějak ten kód, který je té aplikace, který je vykonávaný u vás, takže tam něco podstrčej. Dost často se tady dělalo, že byly falešný ty softwarové peněženky, že jste si nainstalovali MetaMask nebo jo, a ono to bylo něco jiného. Případně, když jste tam přenášeli nějaký údaje, že komu chcete poslat nebo s čím chcete interagovat a dávali jste tam adresu toho, ať už kontraktu, anebo adresu toho cílového uživatele a dělali jste copy-paste, jak teď bylo na nějakých přednáškách, dělíte copy-paste, máte to nejistější, protože se nespletete, tak ono vy se nespletete, ale ono vám to změní, jo? Tady prostě pak máte nějaký malware nebo virus, který vám to naschvál jakoby změní a vy to pošlete někomu jinému. A vy to prostě podepíšete, protože vidíte tady nějaký číslička a vůbec nevíte, o co jde. Když si jako nad tím zamyslíme, tak co je vlastně hlavním cílem útočníka, tak je de facto ukrát, získat ty prostředky, které vy máte, on k vám nemá žádnou citovou vazbu a prostě je chce pro sebe. Můžeme se to přiložit, že jsou nějaké jakoby typické dopady takových útoků, pokud podepisujete naslepo. A typicky je, že prostředky tak jsou nasměrované jinam, než bylo zamýšleno. To je ten podvrh s tím clipboardem, jak jsem, s tou schránkou, jak jsem říkal, jo, že se tam dá jiný příjemce. Nebo transakce je zahájena směrem k jinému smart kontraktu. Nebo jsou získána podvržená dispoziční práva. Takže vy si myslíte, že podepisujete něco, že chcete získat nějaký NFTčko a přitom podepíšete oprávnění k tomu, aby vám vyluxovali účet, prostě všechny USDC, který tam máte. Klasický případ. A tohle to všechno podepíšete tím, že tady odsouhlasíte na té hardwareovce. Když bychom se to vzali sem, tak to jsou všechny ty možné útoky, podepíšete a dopady, který vlastně to může mít, typický, a můžeme se podívat na příklady. Jeden z případů, Kyberswap $265,000, ve výsledku bylo to udělané tím způsobem, že do té aplikace tak ta používala analytiku marketingovou a takzvaný Google Tag Manager a do tohohle z toho tak se jim tam dostalo jakoby podvržený kus kódu, který vlastně zmodifikoval ty instrukce, co to má vykonat, ta aplikace, a ve výsledku to podvrhlo oprávnění a vyluxovalo to lidem $265,000. Curve, $612,000, tam to bylo složitější, tam oni šli, už nás to nebylo UNESWEPu, jo? Bylo to toho Curveu, tak útočníkovi se podařilo prostě nějakým social engineeringem získat oprávnění k tomu, aby mohl změnit záznamy, kam vás jakoby posílat na nějakou doménu. Vytvořili falešnou, prostě podobně vypadající stránku, jakoby aplikační. Zároveň ještě k tomu vytvořili
speciální smart kontrakt, který dali na blockchain, který se tvářil taky podobně. A ve výsledku to bylo o tom, že tam vlastně podvrhli, že vy jste vlastně tu transakci posílili vůči podvrženému smart kontraktu a zároveň jste tam měli podvržený oprávnění. A tím jste přišli o 612 tisíc dolarů. Třetí příklad, PlaySwap, skoro 1,5 milionu dolarů, tak tam to ještě bylo takový jako technicky zložitější, tam oni jakoby, vy když jdete někam z počítače nebo z mobilu, tak se to jakoby letí takhle přes všechny ty krabičky technický, že jo, internetem a tady změnili takzvaný routing toho, kudy, jakoby kam jdete a některý lidi, kteří tam šli, tak vlastně řekli, tak vás obslouží tady ty servery, které jsou naše, jo, jakoby toho útočníka a zase tam prostě strčili nějaký speciální kódy a výsledek je ten, že podvrhli příjemce, takže ty peníze, které člověk jako inicioval, že se mají nějak směnit, tak a že to mají cíleně někam, tak místo, aby šli tam, kam zamýšlel, tak to šlo vlastně směrem k těm útočníkům a podvrhli tam kontrakt taky na tu realizaci. Detaily někde mám, to se když tak můžeme jakoby pobavit, jsou strašně technicky zajímavý, co všechno jakoby ty lidi pro to udělali, ale dokázali získat poměrně spoustu prostředků takovýma útokama. Otázka je, co s tím? Jedna věc je vědět, co podepisuju. Takže tady znova bych parafrázoval what you sign is what you get. Má reálně tušit, co vlastně, když to zmačknu na té hardwareovce, co vlastně mačkám. Máme tady, jak to jakoby řešit? Máme tady hardwareovou peněženku, která to ukazuje, co podepisuju. To je ten příklad toho Keystoneu, kde ono to načítá, ty informace o těch smart kontraktech, a jakoby to napárovalo vůči tomu, co chcete udělat, takže dokonce i ona vám ukáže, ano, vy opravdu chcete poslat potom swapu ty prostředky někomu a vás to může trknout, říkat si, tohle číslo neznám, že? To posílá prostě někomu, já jsem ho tam nezadával. A i to jakoby nějak červeně označuje a tak. Čili to je jeden příklad, že už i ten hardware tomu bude trošku jakoby dopředu, aby to bylo řešení. A když říkám dopředu, tak ještě lepší, tak je možná vědět, nebo k tomu je dobrý vědět, dopředu vědět budoucnost. To znamená, co se vlastně stane, když tuhle tu transakci, když by se provedla, tak co se vlastně stane, co bude výsledkem té transakce. Takže nejenom to, že mi říká, ty podepíšeš to, že se mají prostředky někam strčit, jo, a něco jakoby udělat, ale dokonce to řekne, a ty když tohle podepíšeš, tak se něco vykoná a výsledkem bude to, že ten bude mít větší objem něčeho, tady bude něčeho menší, tady se něco získá a tak. Tyhle techniky už taky existují. Pro, řekněme, náš vývojáře, tak my používáme třeba takovýhle nástroj, který se jmenuje Tenderly, který nám umožňuje simulovat ty transakce dopředu. Jo, takže my si prostě tu transakci, která je jakoby nějaká připravovaná tou aplikací, tak si ji můžeme vzít a říct si OK, tak mi to nasimulujeme a úplně precizně vidíme, co to jakoby znamená, co to sebere, kolik to stojí poplatků, kam se co přesune, úplně přesně tak, jak to jakoby je vykonaný, na 100% stejně, tam vůbec není jakoby rozdíl. Je pravda, že to je takový techničtější, takže jo, je to možná pro takovýhle lidi. No. Komu by se to líbilo používat tohle? Super, jo. Tak. 2,5 člověka. Jo. Je to užitečná věc, doporučuji. Pak je něco, co je pohodlnějšího, co je jako pro lidi jakoby další. Jedna věc je rozšíření FHIR, který je relativně čerstvý, já nevím, tak třeba půl roku už docela jakoby dobře obsluhuje lidi, což je něco, co naslouchá vlastně Metamasku, takže když půjdete prostě na nějakou dapku, tady v tom případě Apus Finance řekne, hele, já chci tady jakoby zvýšit si půjčku, tak ono to rovnou jakoby poslouchá, co ta dapka řekne Metamasku za transakci a řekne, aha, a ty uděláš něco, a tady v tom případě to bylo, já nevím, nějaký swapu, a ukážu ti jakoby ty výsledky, co to jakoby udělá, a nějak ti to srozumitelně řeknu. To samý i tady, a tady ti řeknu i nějaký, hele, bacha, nebezpečí, ty vedle toho touknu,
tak zároveň umožníš jakoby svapnout Ethera. Jo, nejenom, že přesuneš jako NFTčko, co si asi chtěl udělat, ale bacha, ještě k tomu je něco. Takže to dělá ten FIRE, že takhle jakoby naslouchá, dokáže jakoby upozornit ještě předtím, než ta transakce je vykonaná, což je jakoby strašně důležitý. Další, která to má jakoby nativně sobě, to je Revivalet, což je taková náhrada Metamasku. A toto má taky v sobě, že to umí ukázat dopředu, takže tady zase příklad jako Apus Finance, chci jakoby vymintovat nějakých $400 a když se to zadá, tak ono to řekne, aha, ty to tady jakoby podepisuješ, že se jakoby něco půjčí navíc a že se ti vlastně změní stav tady LUSD o $400. Zase dopředu, předtím, než to vůbec jde na podpis do té hardwareovky. Čili ta kombinace s tím mi přijde aktuálně taková nejbezpečnější, má ideálně takovou hardwareovku, kde to i vidím, to byl ten příklad toho Keystoneu, a zároveň používat nějaké takové volety nebo to rozšíření, který mi dává vhled do toho budoucna a ukazuje, co se stane po tom, co vlastně ta transakce je provedená. Tak já vám děkuju za pozornost, dávám asi prostor na otázky. Nevím, kolik máme prostoru. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na tom Keystoneu, když ta hardwareová peněženka ukáže jako human readable tu transakci, tak to se generuje v té peněžence, nebo to tam posílá klient? Ten mechanismus je tam stejný jako u jiných hardwareových peněženek, to znamená, ta transakce jako taková je vlastně připravovaná na tou dapkou, tou aplikací, řekněme, tou webovou, do připravený jako k propisu, je to třeba tím Metamaskem, a to je pak poslaný tý hardwareovce, v případě Keystoneu je to dokonce opticky, že tam se to dělá přes kamery a focení QR kódu, že tam ani není jakoby kabelem nebo Bluetooth nebo něčím takovým, a ta transakce se dá jakoby zanalyzovat, jo, a to je to, co vlastně ten Keystone dělá, že ono ví, že když v té transakci je řečeno vůči tomu kontraktu, což má nějaký, že jo, svoji adresu má ten kontrakt, tak volej takovýhle prostě metody s takovýhlema parametrama, a to je vlastně zašifrovaný spíš jakoby zakódovaný v té transakci, tak ten Keystone to je de facto jakoby standard a ten Keystone to interně umí jakoby rozkodovat, přičemž tam má jakoby databázy toho, jaký jsou kontrakty a jaký mají metody a jaký mají parametry, a tím pádem dokáže říct, ano, ta transakce chce zavolat kontrakt s touhle metodou, s těma parametrama. Takže řekne, vy opravdu voláte tohle, podle toho, co chcete podepsat. Takže i když by to bylo podvržené a zmodifikované třeba tím Metamaskem, jo, tak ono to pak dokáže ukázat, aha, vy jako chcete udělat tohle. Takže je to, ta databáze operací je zapečená v tom firmwareu toho Keystoneu. Ta databáze je v tom Keystoneu. Respektive oni to mají, že si můžete aktualizovat, stáhnout přes nějakou SD kartu, z internetu má pár stovek megabajtů, myslím, jo, a prostě si můžete jakoby jednou za čas si tam jakoby dát. No. Jo, no pár stovek megabajtů, to se do Trezoru třeba vůbec nevejde. Prosím? Že pár stovek megabajtů, to se do Trezoru nemůže vejít? Já mluvím o Keystoneu. To je jako by Trezor tohle tu možnost nemá. Děkuji. Ještě někdo otázku? Jestli ne, tak asi děkujem. Co? Používáte někdo tohle? Používáte někdo Rabi nebo ne? Ten Fire taky ne? Používáte někdo Metamask? Jo? A už jste o něco přišli? Zatím ne? Já bych se chtěl zeptat, jak funguje jakoby to kradení těch NFTček přes Metamask. Že někdo si jde na stránku, kde by mě něco vymintoval, že to má volat funkci mint, třeba já nevím, za $10. A ono to ve služnosti ukradne nějaký jiný NFTčka. Jak to teda funguje?
pardon, že ukradli NFTčka, jak to funguje? Jak se kradou, ano, jak se kradou ty NFTčka v MetaMasku. Jo. Jsou tam i několik technik. Já jsem to tady trošku nadhodil, tady byly příklady, tady si to asi ukážeme třeba. Jedna technika je, že v kontextu toho MetaMasku tak jsou jakoby lidi, kteří nemají hardwareovou peněženku a kteří prostě používají jenom jakoby MetaMask třeba v mobilu a tak. A to znamená, že máte někde seedy. A je prostě social engineering, že vám prostě řeknou, a tady jakoby nový projekt, můžete si něco jakoby klimu a tak dále, vy na to vlezete a najednou vám to oznámí, nastala nějaká chyba, jo, a ono to vidí, že používáte MetaMask, jo, a tak řekne, hele, tady je jakoby supportní mechanismus pro MetaMask, na to jakoby cvaknete, že opravdu chcete jakoby pomoct, a pak vás to vyzve, a aby tohle to mohlo fungovat, zadejte seed. Jo? Tenhle ten social engineering je velice úspěšný, děje se, mě už jako různě volali lidi prostě v 10 noci, že jim takhle něco mizí a přišli jsme na to, že to bylo tímhle. Paralelně vedle toho ten útočník je přes nějaký Discord nebo přes něco komunikuje, jo? A říká takový, já jsem ten support a takový, jakoby funguje to, nefunguje to, snaží se takový, aha, ono to nezafungovalo, je potřeba na ten účet poslat dvě etera nebo něco, jo, aby to zafungovalo. Takže ještě vás jakoby nutí do toho tam přitlačit něco navíc, protože on už ten moment tak vlastně má privátní klíče od toho účtu a dokáže ho luxovat. A jenom čeká na to, jakmile tam přistane něco hodnotného, tak aby to co nejrychleji zhrábnul. Jo. Tohle to je poměrně častý jev a dost často se to děje jakoby s podvrhama u NFTček. Druhá cesta u těch NFTček je, kde to tady máme, jo, tady třeba jak svítí to podvržené oprávnění. A stalo se to, když se schválně tady zeptáte nějakých lidí, tak se to jakoby stalo taky, že super, tady nová kolekce, jakoby NFTčko a něco, podepíšou přesně, udělají ten slepý podpis a vlastně namentovalo se jim nějaký NFTčko, který výsledku prostě nemá žádnou hodnotu, ale oni přitom opravdu podepsali oprávnění na USDC a dost často ten útočník to dělá tak, že si jakoby dopředu změří, kolik těch USDC tam je, to oprávnění dá jakoby na tu výši těch USDC, kolik tam je a jakmile to oprávnění má, tak pak jakoby vykonává ten příkaz jakoby stáhnout. Jo, to je reálně jako v tradičních financích dispoziční právo, jo, takže on stáhne pak ty USDC, které jsou tam podepsané kvůli NFTčku, no. To je jako klasika. Jenom k té debatě, ohledně toho, že si nejdřív zjistí, kolik tam je těch USDC a teprve potom vlastně dá jako něco jako k podepsání. Znamená, mám tam třeba 5000 USDC, on řekne, dej mi dispoziční právo na 5000 USDC, tak se chci zeptat, prostě, proč to nedělají jenom tak, že prostě řeknou, dej mi dispoziční právo na třeba 9 milionů a pro všechny. Jakoby. Má z toho nějakou výhodu ten útočník, že to nejdřív jako zjišťuje, kolik tam toho mám? Jako proč tam nedá vyšší číslo? Ano. Pořádně, abych řekl pravdu, jakoby nevím. Jedno z vyšších čísel, který se jakoby obvykle dává, tak je strašně vysoký číslo. Je to, když bych to řekl technicky, -1. Jo. Což je jakoby nejvyšší, když to jakoby technicky pak převede, tak je to nejvyšší možná hodnota, která může být toho oprávnění. A dost často v těch kontraktech tak to znamená, že to je jako oprávnění na neurčito, že se ani jakoby nesnižuje potom. A že pro ten daný účet jako se může vytahovat pořád. Že některý ty účetníci tam vlastně nepoužívá možná kvůli tomu, že prostě by si toho asi možná už někdo jakoby mohl všimnout, že i ten MetaMask už začíná jakoby hlídat approvals, jako oprávnění, to znamená dispoziční práva, a ve chvíli, kdyby tam prostě svítilo jakoby nekonečně, tak by to začal ukazovat, že prostě hele, tady jako dáváte nekonečné oprávnění. Když je tam oprávnění na nějaké číslo,
tak možná se toho jakoby člověk nevšimnete. Ale proč ne nejvyšší, než to, kolik tam vidějí, to je možná asi case by case, no. Jo, tak děkuji. Ještě nějaká otázka? A řeknete nám, co jsou teda APUS finance a jak to funguje? Sorry, co? APUS finance a jak to funguje? OK, tak že bychom rovnou přešli? Jo, tak díky za dotaz. Tam blind signing naštěstí neřešíme. Možná teda ještě k tomu blind signingu. Máte někdo ještě nějakou otázku, než skočíme jako na úplně jinou oblast? Jo, dobrý. 19.31. Já nevím, proč to dali na 8 hodinu. A co přesně v APUS Finance by bylo jakoby dobrý říct, jak funguje? Jo, takhle. Já jako ve 8 budu mít to, ale on to je Lightning Talk, tak to možná proberne teďkon. APUS Finance je jako projekt, který přináší takovou tu uživatelský jako prožitek bankovnictví, to znamená to, co jsme zvyklí vlastně internetového bankovnictví, mobilního bankovnictví v tradičních financích, tak vlastně přináší pro decentralizované finance. Takže to je nějaký jakoby one-stop shop a tohle není. Že co? Jo, tak to budu v těch 8, ale... To nevím, jestli to mám. Něco k tomu ukážu. Tak. Takhle. No. Jde o to, že máme spoustu, jakoby v decentralizovaných financích, spousta prostě protokolů, spousta možností, co s tím jakoby dělat. A co vám běhám mimo záběru, nebo co? No, a takže tady jakoby komunita, postupně jsme dospěli k tomu, že je užitečný udělat jakoby nějaký kurátorství a výběr těch nástrojů a těch protokolů, který pro daný jakoby finanční případy slouží nejlíp. Takže jeden z příkladů jsou třeba a zajímavých jakoby inovací. Jeden z příkladů jsou třeba půjčky, kde se zamyká kolaterál typicky jakoby nějaký krypto, takže chci zůstat s expozicí na to krypto, nechci ho prodávat, jo? Ale zároveň nechci čekat, až prostě Bitcoin vyjede na 100 000 dolarů, nebo Ethereum prostě vyjede na 40 000 nebo něco takového, ale chci to jakoby zúžitkovat už teďkom, použít. Jo? Takže k tomu jsou dobrý ty overkolaterizované půjčky. A tady jeden ten case v případě jako APUSu, tak jsme řešili dobrý, tak třeba na dlouhodobý velký půjčky, tak je výborný protokol Liquity. Mějme k tomu jakoby dobrý nástroj, který ten protokol umí používat, takže my jsme vytvořili ten nástroj. Rozhraní, kterým prostě člověk jednoduše jakoby nacvaká, jak to chce a dobře může sledovat související rizika. Rizika ve smyslu jakoby ekonomický, jak se to tam, jakoby, jak se to tam přesouvá a podobně. A postupně takhle tak je ambicí jakoby zapracovávat další protokoly, které jsou ověřený časem, ověřený trhem a který slouží prostě pro ty dané účely, takže v decentralizovaných financích. Jo? Takže když jsme byli u těch půjček, tak třeba krátkodobý půjčky nějakého menšího charakteru, tak můžou být na jiný vrstvě, ne na Ethereum, ale jedinice, na nevím, třeba Arbitru, Optimismu nebo něčem, nebo na nějaký jiný síti, kde jsou nižší transakční poplatky a kde je třeba AV, jo? Nebo Compound, nebo něco takového. Ale má to jiný charakter, jo? Už tam není prvek té inovace typu 0%, jo? Co se týče jakoby dalších věcí, tak
co budu ukazovat, tak tam připravujeme takovou jako univerzální směnu, kde vlastně člověk může si říct, OK, já chci tady z nějaký sítě, já nevím, na Etheru mám USDC, chci to směnit a mít ve výsledku na Polygonu, prostě tak chci mít USDT a ono to jakoby najde cestu, najde to x cest a řekne, OK, tohle to jsou nejvýhodnější cesty, případně dokonce až jakoby do fiatu, to znamená, chci mít ve výsledku na korunovém účtu a ono to řekne, OK, tak můžeš jít přes Binance, přes Anycoin, přes Coinmate, přes tohle, přes Vexel, přes x jakoby cest, mají nějaké svoje jakoby výhody, nevýhody, vyber si, kterou cestou půjdeš a můžeš to jakoby tudy jako províst. Jo, takže je to takový jako kurátor toho, co vlastně na tom trhu je, ověřenýho, dá odfiltrovat pryč takový ty podvody a tak a jakoby zpřístupnit to tak, ať se to dobře užívá, dobře používá, s tím, že je to DeFi, takže tam vnímáme, že to je obdoba toho bankovnictví jako takového. No a ctíme tam ten charakter a to je, že prostě je to bez výpadků, bez prostředníka, znamená to takový to non-custodial, jo, že v té aplikaci nikde se nedrží ty prostředky, nějak se s nima nemanipuluje, člověk ho interaguje de facto s tím protokolem, ale jenom se tomu dává jakoby takový jako příjemný uživatelský prostředí. Ve srovnání s tradičníma financema, tak je to bez papírování, takže tam nemusím řešit, já nevím, registry a vyplňování jakých formulářů při výsledku. Když se tady dělá něco, tak řeknete, kolik za co, cvaknete, podepíšete peněženku a máte to. No. A ten aspekt, že prostě koukáme na ty protokoly, které jsou, jak jsou zauditovaný, co vlastně vykonávají reálně. A s tím, že my jsme hodně tlačili, o tom byl Campfire dneska ráno, že jsme řešili problematiku soukromí. Takže tohle je private by design, znamená, že tam vůbec nejsou sbíraný žádný data o těch uživatelích na schvál. Protože my ani nechceme vědět, jako kdo to používá. Jo. Jo, když to použije nějaký politik, prostě, když ty data nemáme, tak ani není jakoby, co nikomu jakoby sdělovat. Nikdo z toho nemůže líknout nějaký informace a tak, protože to není. Jo. Takže takhle to je jakoby na nastavení. Tak. Tak, ještě někdo nějakou otázku? Můžete na cokoliv. Asi máme prostor, můžeme se tady udělat campfire. A asi to už můžeme vypnout záznam, jo? To už je jakoby mimo tu přednášku. Takže já vám děkuji, jo, za čas.